Ahoj a vítejte na prvním oblastním žebříčku podzimní sezóny 2024 Středočeské oblasti. Jsme tady v Krňanech, je to kousek za Prahou, mapa se jmenuje Voskovka. Ten terén je takový kopcivitější, ale nejsou to žádné velké trháky. Je tady hodně roztroušených kamenů a takovýchhle jiných objektů, takže těším se na to, bude to určitě hezký závod. Na úvod tedy krátký pohled na mapu. Jedná se o krátkou trať v kategorii H40. Když jsem vyběhl, tak jsem chvilku zápasil s tím, kde je sever a kudy vlastně běžet. Nevím, čím to bylo, jestli jsem dlouho neběhal orienták, nebo co. Tady tu cestu, to jsem v podstatě vůbec neidentifikoval jako cestu. Já jsem se spíš snažil tady orientovat podle té louky, ale jak říkám, zatím v tuhletu chvíli ještě mi ani nebylo jasné, jestli běžím dobře. Až v podstatě, jak jsem se dostal tady k tomu potůčku, tak jsem si říkal, jo, OK, tady mi to sedí. Takže když jsem k němu doběhl, tak jsem začal spíš tak jako hledat cestu skrz, jak se přes něj dostat. No a vlastně tady jsem se snažil tak nějak sledovat ty vrstevnice a běžet pak směrem k té kontrole číslo 1. Zhruba odsaď už mi to bylo vcelku jasné, i směrově jsem cítil tak nějak, kam mám běžet. A neměl jsem víceméně problém dosáhnout kontrolu číslo 1. Na kontrolu číslo 2 se mi to moc nepovedlo. Myslím si, že jsem tady trošku byl rozhozený tím, jak tady probíhala těžba a tak nějak mě to zmátlo. Netrefil jsem úplně směr, prostě přestal jsem se soustředit jakoby na vrstevnice a zároveň, jak jsem se začal tady prodírat tím napadaným dřívím, tak jsem prostě se tomu chtěl vyhnout zřejmě. Zamířil jsem víc z kopce, než by bylo záhodno. Ono nakonec se ukázalo, že to nebylo zase taková hrůza, protože ta kontrola je, že blízko toho průseku. Zase tady jsem se držel té louky, takže jsem si říkal, jo, tady ta louka, to bude dobrý. Ale nevím, asi ještě jsem nebyl pořádně jako zžitý s tou mapou, nevím, proč tady teďka, co si hledám. Vlastně vůbec jsem asi nevěděl, kde přesně jsem. Že tady ty kameny mě trošku mátly, myslel jsem si, že už to má být tady ta kontrola. Pak když jsem se zadíval nahoru, tak jsem tam uviděl nějaký kámen, takže jsem teďka začal běžet k tomu kameni, což zase jo, prostě nepochopení mapy zřejmě, nebo spíš neuvědomění si toho, kde jsem a takové jako zmatkování. Že? Tady doběhnu k tomu rozsypanému kameni a kontrola tam není, že samozřejmě. Takže jsem tady trošku začal se
dívat do mapy a uvědomil jsem si, že ta kontrola je hned vedle toho průseku, takže, nebo té cestičky tam, takže musím na ní a měla by být vlastně velmi blízko té cesty. Takže to už pak jaksi šlo. Trošku se mi přeběh, že jo, protože jsem ji hned neviděl, že jo, tady se rozhlížím, jestli jsem dobře. Čekal jsem ji někde tady, ale neviděl, nevšiml jsem si těch kamenů. Až vlastně teď, jo. Ono to tam, jak ty kameny jsou takhle tam přikryté kdejakým listím, a tak občas, tak zřejmě jsem si jim nevšiml. No, na kontrolu 3 opět, že jo. Spíš jsem se snažil běžet na směr a věděl jsem, že tam bude někde kolem mě furt ta louka, že musím běžet podél ní, ale trošku do kopce. Myslím, že kontrola 3 se mi povedla trefit líp, teda než kontrola číslo 2. Tady to vypadá vcelku dobře, tak jak jdu. Takže já přeskočím přímo na ní. Já si myslím, že teďka, jak si vzpomínám, že jsem tam nezaznamenal nějaký větší pak jako zásek na kontrolu číslo 3. Jak jste viděli, trošku jsem tam tak jako obíhal, kde jaký kámen, ještě jiný, a kontroloval si to, ale v zásadě jsem postupoval dobře směrově a tak. Kontrola číslo 4 byl takový další postup. Dalo se běžet zprava po cestě. Já jsem tuhle tu možnost nějak jako ignoroval. Přišlo mně to, že je to dlouhé. Takže jsem se rozhodl, že poběžím spíš zleva a zkusím to prorvat tím lesem, tak nějak v podstatě po vrstevnici. Pravda, musím uznat, že to vlastně bylo pomalejší. Přece jenom prostě ten les nebyl úplně čistý, takže se nedalo tolik valit. Tam po té cestě to bylo pravděpodobně rychlejší. Jo. I když to mohlo být, i když si myslím, že to bylo o něco delší. Takže v podstatě teď toho povídání asi nechám. Uvidíte, že víceméně se pak orientuju po cestách a podle nějakých průsmyků. A pak u té dohledávky tam těsně před tou kontrolou byl takový hustník a pak se tam objevoval takový jako ty roztroušené kameny a tam jsem teda trošku měl podle mě problémy. I já, až se tam budu blížit, tak to zkusím okomentovat dál. Tady podobný ten krmelec. Ten ne krmelec. Posed.
Janku. Dobrý den. Jaký kámen by tam měl být? Je to cesta. Tady jsou ty dveří. Takže jsou tady. Nějaká skupina kamen. Ještě musím proběhnout tady ten hustíček. No, takže tady za tím husníkem, že jo, jsem se snažil identifikovat, který kopeček je který a kde by zhruba mohla být tam jako kontrola. Myslím si, že jsem to nepoznal dobře. Šel jsem zbytečně tady nahoru na tenhle kopeček. Ta kontrola je trošku víc doleva ode mě. Já jsem teda postupoval po tom hřebenu. Zřejmě si myslím, že jsem měl trošku problém číst ten terén přes všechny ty větve, takže tady vidíte, že se snažím vyběhnout někde, kde trošku líp uvidím. A už jsem vlastně tu kontrolu přiběhl. Tady jsem si myslel, že jsem na jednom takovém tom jakoby nosu, na tom hřbítku a že by ta kontrola mohla být někde tady. A pak jsem ji uviděl tady napravo od sebe, takže jak jste viděli, tady jsem něco málo ztratil. Nedokážu odhadnout, kolik to bylo, možná 30 sekund. Kontrola číslo 5 mi vlastně přišla docela jednoduchá, protože se dalo běžet rovně, že jo, překonat tady tenhle ten první hřbítek a vlastně za ním v tomhle lese bylo docela dobře vidět a směřoval jsem, věděl jsem, že musím najít takové dva prostě kopečky a že mezi nima v tom sedle někde by to mělo být. A jestli si to dobře pamatuju, tak se mi to podařilo docela pěkně. Tady samozřejmě občas člověk bojuje s vegetací. Navíc mi od té kontroly odbíhala tady ta mladá paní. Takže bylo vcelku jasné, že ta kontrola bude někde tady. Zároveň ona měla stejně i stejnou kontrolu jako já, tu šestku. Takže mě to i pomohlo samozřejmě naorientovat se tím směrem, i když to bylo jasné. Takže ani se šestkou nebyl žádný problém.
Navíc bylo jasné, že ta šestka je nějaký kámen za nějakým takovou, za nějakou cestičkou, za nějakým průsmykem. Ale hlavně si myslím, že mě pomohla tady ta dáma. Na kontrolu číslo 7, tak tam to bylo takové, že jsem věděl, že poběžím zhruba stejným místem, jako když jsem běžel na kontrolu číslo 7. Tam byly takové dvě rýhy, tak jsem věděl, že bych to měl brát po spodním okraji těch dvou rýh. A zároveň jsem věděl, že tam někde bude ten husníček, kterým jsem už jako jednou běžel, že? Když jsem běžel na tu kontrolu 4, tak přesně tady někde v tomhle místě už jsem se jednou objevil vlastně. Takže tady jsem vlastně směřoval zhruba do toho místa, kde už jsem jednou byl. A tady jsem i docela dobře trefil takové místo, kde se dalo tím husničkem líp proběhnout. Což se mi na cestě ke čtverce úplně nepovedlo. A pak, že jo, pak k té kontrole číslo 7 mě vedl, že jo, ta cesta skrz tady ten husník, který je přímo přede mnou, tady probíhám tou rýhou. To byla taková jako pro mě takový záchytný bod. A teďka teda tady skrz ten hustník, tam jsem si říkal, že, nebo tady jsem si říkal, že tam jsou ty světlinky, takže musím do těch světlinek. Pak tady někde jsem, že jo, zase se snažil spíš jako projít skrz ten hustník. A tady už jsem věděl, že ta kontrola, nebo jsem viděl v té mapě, že ta kontrola je někde na nějakém kopečku, takže musím k nějakému vyvýšenému místu. To je, myslím, teďka, když jsem se na to díval. Takže jsem zamířil přímo na ten kopec tady. A tam byla ta kontrola. V celku tím pádem bez problémů jsem ji našel. Z kontroly číslo 7 na kontrolu číslo 8, tady si myslím, že jsem ten postup dost zvoral. Jo. Nevím, jestli to bylo tím, že jsem měl nějak špatně složenou mapu a prostě jsem se na ní pořádně nepodíval. Podle mě ta nejlepší volba byla běžet přímo po tady téhleté pasece až na tu cestu a potom pokračovat po té pěšině. To bylo prostě nejlepší volba. A já jsem se místo toho nějak, jako vždycky teda bych řekl, soustředil na to, jak běžet přímo po čáře. Takže tady jsem to zkoušel nejdřív tímhletím prvním, jako touhletou první cestou nebo přes tuhle tu paseku, a pak jsem si říkal, ne, to je hustník, tím se budu prodírat, tak to zkusím až tou druhou. A prostě nesledoval jsem to, nečetl jsem tu mapu, jo, to je prostě poučení pro mě pro příště, že se musím víc a líp dívat do té mapy, jo, protože já jsem pak sice docela normálně byl schopen proběhnout tady tenhle ten hustník, ale samozřejmě není to běh, že jo? Je to spíš taková chůze. A pak navíc jsem prostě spíš pokračoval směrem doprava a probíhal tam ty hustníky a dostal se na tu horní cestu. Jo? Že tohle to byla prostě blbá volba. Nicméně doběhl jsem tam k tomu významnému stromu, až se k němu dostanu, tak já to tam zase okomentuju.
jsem byl. No, tak tady se blížím k tomu významnému stromu, který byl jasný. A tady někde jsem si říkal, tady to musím už vzít na směr a trefit to. No. Takže tady si to snažím prostě nastavit, ten azimut. A teď se tady prostě nějak proderu tím hustníkem. V celku docela bych řekl, že se mi to povedlo. Já jsem pak směřoval se i tady do té světlinky, kterou jsem tam viděl, a od ní to pak bylo kousek k té kontrole číslo 8. No. Tak pravda, byla tam chvilka zamýšlení, přece jenom jsem ten směr netrefil úplně přesně potom od té světlenky. Naštěstí jsem ji uviděl. No, dál na kontrolu 9, tady zase drobná chyba, kdy jsem ten směr si neurčil dobře, nebo nevím, nad čím jsem přemýšlel. Možná jsem se spíš snažil najít nějakou cestu ven tady z těch hustníků. Což nebylo jako úplně ideální, jak vidět, tam proti mě běželi ostatní běžci, kteří to měli směrově zřejmě nachystané líp. A teď já jsem tady doběh k té oplocence a u ní zase nevím, proč jsem nešel zprava, tam, když to teďka vidím, tam to bylo určitě kratší. Možná se mi tam nějak něco nezdálo, nebo jsem prostě jenom, jak jsem to měl rozběhnuté tímhle směrem, tak jsem do toho prostě za to vzal z téhle strany. Navíc ten kluk, co tam seděl, tak mě povzbuzoval do toho, takže jsem zabral. A viděl jsem, že jsem to tady zvoral tím směrem. Takže jsem i máknul, abych to dohnal aspoň fyzicky. Tady za cestou opět jsem se snažil vlastně, že jo, určit si směr, dojít na cestu, a pak jsem se vlastně snažil dostat do toho ohybu, toho hustníku tam, a od něj se dát prostě přímo k té kontrole číslo 10. Myslím, že se mi to docela povedlo. Já teda, když se tak na sebe dívám, tak vidím, jak docela ztrácím čas tím, jak se neustále dívám do mapy. To je věc, kterou bych chtěl zlepšit, ale zatím se mi to ještě asi prostě nedaří.
No, jo, tady jsem se dostal na tu cestu, zkusil jsem si prostě určit ten směr a říkal jsem si, jo, tady jsem to asi trošku přeběhl, musím se trošku vrátit. Tady to vypadá, že jdu po nějakém průseku, i když teda já jsem ho vůbec neidentifikoval. Pro mě bylo zajímavější jako trefit se do toho záhybu a pokračovat v tom směru a nějak se prodrat k té kontrole číslo 10. A musím říct, že se mi to docela povedlo, jo. Od kontroly číslo 10 k 11 to bylo zase spíš takové prodírání se husníkem a snaha dostat se nějak na tu cestu. Já jsem samozřejmě mohl jít pravděpodobně víc doprava, než jsem šel, a pak to vzít po té cestě. Nevím, asi se mi zdálo, že to zvládnu takhle skrz. No, často se nechám ovlivnit tím, co mi dovolí příroda prostě, no. Takže jdu tam, kam se mi zdá, že ta cesta je nejschůdnější. No, tady jsem našel nějakou relativně schůdnou cestu skrz ten hustník, takže jsem to prostě prorval skrz. A jakmile jsem se objevil tady v tomhletom prokáceném hustníku, tak jsem už potom směřoval zase opět spíš tak jako na ten druhý hustník, který jsem měl před sebou. Že jo? Viděl jsem, že jsem na té cestě a snažil jsem se tak nějak směrově do toho druhého hustníku a skrz něj. A věděl jsem, že ta kontrola bude někde rýha za cestou. A zase ten směr se mi docela povedlo udržet i přes ty hustníky. A hlavně tady ten hustník, že jo, on už není zas tak hustý, jde přes něj vidět. Takže a tím, že ta kontrola byla hned za tou cestou, tak a ještě navíc ta rýha byla opravdu mělká, takže přes ten hustník pak už to bylo vidět, ta kontrola. A na 12. nejdřív jsem si myslel, že to zkusím běžet tak nějak přímo od tady té křižovatky cest, ale nakonec jsem se rozhodl, že si to doběhnu až k té oplocence a vlastně až za tou oplocenkou jsem to vzal na směr. Myslím si, že jsem jako teoreticky mohl po téhle cestě běžet ještě kousek dál a vlastně až potom tam skrz ten nějaký průsek, jo, tady možná se zbytečně rvu vegetací. Jo. Tam, kdybych se trefil do toho průseku, že jo, tak doběhnu přímo k té kontrole, potom možná po nějaké lepší cestě nebo jako lepším terénem prostě. Hold. Poučení pro příště. Já někdy se snažím prostě, nebo já se snažím chodit víc přímo, hold. No, zhruba odsaď už ta kontrola byla vidět, takže tady žádný problém.
na 13 zase to chtělo na směr, že jo, takže prostě, jak říkám, běžel jsem spíš směrově. Tady jsem obíhal tenhle ten kopeček a pak tady ten hustník, nebo tady vlastně v momentě, kdy se člověk dostane do takového prostoru, kde nevidí skrz, tak tam je dobré si dávat pozor, jestli jako si drží ten směr. Jo? Já si myslím, že jsem si tady v celku ten směr držel, ale jakmile jsem se dostal do tady tohoto otevřeného prostoru, tak jsem pak prostě nepoznal dobře ty kopečky. Jo? Neměl jsem to dobře zmapované. Tady jsem měl jít víc doprava, jo, a já jsem, že jo, nepoznal samozřejmě, kde jsem. Byl jsem víc vlevo, myslel jsem si, že jsem víc vpravo. Chtělo to si vymyslet tu cestu líp, jo. Tady samozřejmě mě zachránila ta Čekej, oplocenka, oplocenka a cesta. takže jsem se začal Oplocence. vracet, ale zase neurčil jsem si to přesně, ten směr, protože jsem nevěděl, kde přesně jsem. A tady ta kontrola byla takhle napravo, za tímhle tím kopečkem a nebyla vidět, jo. Takže já jsem ji, že jo, přeběh, doběh jsem na tady tenhle ten větší kopec, tady ta kontrola nebyla. Pak jsem uviděl lidi běžet tímhle tím směrem a vidím tam kontrolu, tak jsem si k ní zaběh a zjistím tady, že tady ta kontrola Sedmnáct není set moje. desátý. Tak to já A jsem blbý. přitom samozřejmě jsem viděl ten posed, no ale už jsem, že ho ztratil Tady to tu teď, no. sebou jistotu, tady ta paní se nabídla, že mi pomůže jenom ukázat, kde jsem, tak jsem si nechal poradit, i když zhruba jsem to věděl, jo. Já to musím mít tady na hafrné. Jo. Díky. No, já jsem to čekal tady na tom kopci a 67, co to je? 73, ne? Tam. jo, takže tady jsem trošku takový zmatený. Nechal jsem tady minimálně 2 minuty. No, kontrola byla tak na 30 sekund. No, když v horším případě na minutu, no. A já jsem Jo, tady byl dvě tak a půl souvame. minuty minimálně. Jsem to netrefil přesně. Ale jak vidíte, 17. jo, ona z toho směru, když jsem přibíhal od té 12, tak jsem ji nemohl vidět, protože 14. byla tady za tím kamenem, byla prostě z Au. té druhé strany a zároveň, když jsem byl tady na tom kopci vlevo, přes který teď poběžím, tak taky nebyla vidět, že jo. Takže chce to být jako fakt přesný, no, a vědět, kde člověk je, no. Tam jsem prostě ztratil tu orientaci za tím hustníkem a zřejmě jsem zazmatkoval. Na kontrolu číslo 14, tak tady si myslím, že to bylo v celku jednoznačné. Je tam hromada nějakých průsmyků, takže doběhnout si po téhle hlavní cestě, nebo takové pořádnější cestě, k jednomu z těch průsmyků, ke kterému teďka dobíhám, buď tady u té oplocenky, u toho konce té oplocenky, tady to bylo jasné, tady to vzít buď tímhletím průsmykem a pak doprava. Já jsem se rozhodl běžet ještě kus dál. Říkal jsem si, jo, tam to poznám, tam budou nějaké kameny po levé straně a mezi nima teda bude ten průsmyk, kterým já se dám. A takhle jsem to provedl a vyšlo to v celku pěkně. Samozřejmě opět jsem nechal něco na té dohledávce tam, jak to tam je takové kamenité a kde co, tak jsem radši zpomalil, abych se úplně nestratil. Jo, i tady prostě tenhle ten průsek jsem vzal ten levý
místo toho pravého, nějak jsem to prostě nepoznal úplně. Jo, ten se mi tady začal ztrácet, čo? Takže běžím doprava. Tady už jsem teďka, tady byl ten, tenhle ten kámen mě mohl navést, že mám jít víc doprava. Já jsem si myslím, že jsem to spíš jen tak nějak vycítil a hlavně tam byli i ti lidi, čo? A bylo tam vidět, takže to si myslím, že to byl jako hlavní důvod, proč jsem zamířil sem. Přece jenom bylo to blízko u sebe, ty kontroly tady. Na 42, teda ze 14 na 15, tak tady vlastně jsem si říkal, že to vezmu po té cestičce nahoru, pak skrz ten kopec, nebo ne kopec, no tam, tam byly nějaké kameny, no dalo by se říct, že to byl takový kopeček, takže skrz něj na tu další cestu a vlastně tam byl zase další ještě kopec a za ním teprve ta moje kontrola číslo 15. No a tohle to jsem dodržel a vlastně mi to tak nějak vyšlo. Jo. Tady jsem asi ještě chvíli přemýšlel, jestli nepůjdu rovně skrz les, ale dobře jsem udělal, že jsem tady se rozhodl běžet po cestě. Jo, je to přece jenom jednodušší. Tady ještě byla kontrola pro děcka, která jasně určuje to, že ten to rozcestí. A tady je ten kámen napravo ode mě, že jo. Takže to bylo, v tomhle tom to bylo vlastně docela tady poznat. Vloženě jsem neměl nějaký jako velký problém. Tady zase směřoval jsem dál na tady ten další kopec nebo kopeček. Tady je ten kámen napravo ode mě, že jo. A vlastně od něj jsem opět prostě směřoval k tomu dalšímu hřbítku. I když teďka ještě nejde vidět, že jo, až teď vlastně se tady trošku objevuje ten hřbítek, kde by měly být ty, kde by měla být ta moje kontrola. No. Tady by měla být kontrola. Ty kontroly tady přece no, mezi těma kamerama nebyly úplně vidět. Byly takhle jako, skoro bych řekl, schované, jo. Ale tak asi to tak má být. No, na kontrolu číslo 16, tady bylo jasné, že ta kontrola je někde pod kopcem, takže jsem si říkal, že vlastně na směr rovně pod kopec přes nějakou paseku. Tady možná trošku váhám, přemýšlím, kde jsou. Ale nicméně jsem se snažil spíš jenom jako dostat možná okolo té paseky, protože jsem viděl, že je šrafovaná, tak jsem nechtěl úplně vběhnout do ní, abych tam se nějak zbytečně nezamoutal do něčeho. Takže jsem to celá takhle po okraju a tady už nějak mířím k té kontrole. To byla v celku dobře viditelná z toho mého směru. No, na 17 už jsem si říkal, že to už musím jako dorvat, takže tady makám jak magor a to se mi nevyplatilo. Takže tu kontrolu jsem vlastně přeběh. Já už jsem tady naběh na tu cestičku, tak jsem pokračoval furt po té cestičce a nedíval jsem se do mapy, nebo jsem to prostě blbě vyčetl, tu mapu, nevím. Tady jsem měl prostě pokračovat rovně přes ten les, že jo, a já jsem to tady vzal po cestě a pak jsem se musel vrátit k té kontrole, takže tady jsem prostě něco ztratil, 5-10 sekund možná, no. Že jo, ta kontrola je tady vpravo ode mě, ještě mi chvíli trvalo, než jsem si to uvědomil. No. Za to bych se nemohl pochválit,
Takže se to tady snažím vylepšit sprintem do cíle. V závěru ještě přidávám svoji vlastní přímo pozávodní analýzu. A jinak teda doufám, že jste si záznam užili. Děkuji za pozornost a někdy příště. Ahoj. Tak pozávodní analýza. Jednička. No, chvíli mi trvalo, než jsem se trošku zorientoval, kde vlastně jsou. Takže ta jednička nebyla úplně ideální na jistotu, trošku jsem tam váhal, kde mám ten sever. A ono je to tam hodně prokácené, takže to je takové matoucí pro mě. A tak jsem se tam trošku ztrácel. I ta trojka jsem netrefil přesně, tam jsem taky zbytečně nějak váhal. A nebylo to ono. Čtverku myslím, že jsem zaběhl docela dobře. Šel jsem po vrstevnici až tam jaký byl ten posed, pak po cestě, pak tam tím průsmykem. No a akorát samozřejmě dohledávka. Tam jsem to úplně netrefil, přeběhl jsem ji, musel jsem se k ní vracet. Ono teda popravdě dneska všechno bylo v takových jakoby kamenech rozsypaných a strašně těžko se to tam hledalo. Pětka, šestka, ty se našly dobře. Sedmičku jsem taky našel dobře, ta byla jako takový na významném kopci, ten kámen. No, osmička, tam se mi nechtělo přes ty hustníky, nějak jsem to tak jako obíhal, pak jsem se tam jedním teda nějak prodral. Možná jsem to měl oběhnout rovnou celé po té pasece a nezmatkovat, nechodit přímo. A nebo to vzít zprava, no. Já jsem šel vlastně jakoby zleva, spíš přímějc. A tady jsem si nevšiml jedné pěšiny. No, tam kdybych šel zleva, tak bych šel tou pěšinou až přímo k té kontrole. Teď to vidím, takhle já jsem to tak jako tak nějak divně krosil napřímo a myslím si, že to byla špatná volba. A já jsem si té pěšiny nevšiml tam, no. Devítka, to jsem netrefil směr, takže jsem skončil vlevo na oplocence a pak jsem to obíhal teda tu oplocenku zleva. Desítka, tu jsem odmapoval dobře. Jedenáctku taky, doufám, že jsem ji narazil, dvanáctku taky, ale třináctku jsem netrefil a doběhl jsem vlastně až k té oplocence, pak jsem se vracel a zase jsem to neviděl, tam měli oni někdo jiný taky kontrolu, takže tam jsem zmatkoval, tam jsem nechal minimálně minutu, možná víc. Čtrnáctku, dobrý, to jsem vzal po cestě a pak dolů po tom průsmyku, ale ono je to tam takové prostě rozsekané, prostě pokácené, probrané. Patnáctku jsem šel dobře, to jsem šel přímo v podstatě dobře. Šestnáctku taky přímo dolů. Sednáctku jsem vyběhl po cestičce a na dní, takže tam jsem to na tu sednáctku odmapoval blbě, tam jsem ztratil 10 sekund, možná víc. No, takže jsem se to snažil nahnat do cíle, což nevím, jestli úplně vyšlo.